Jsem soukromý detektiv Luboš Havran a chci vám vyprávět o jednom velmi zvláštním případu. Jelikož na mě ale čeká další případ, tak na to mám bohužel jen 5 minut. Nože tedy, měl bych asi začít. Ten večer byl z těch lepších. Byl jsem právě na cestě do své oblíbené kavárny a jelikož mi štěstí přálo, tak jsem potkal svou nejbližší přítelkyni. Sice se mi pořádná práce už dlouho vyhýbala, ale vývoj večera mi napověděl, že se to brzy změní. Říkejte tomu třeba instinkt, ale pocit, že věci naberou rychlý spád, se ve mně uhnízdil jako kukaččí mládě v cizím hnízdě. Má známá souhlasila, že se mnou půjde do kavárny, ale cestou jsme se ještě museli stavit vyzvednout knihu z nedaleké knihovny. S vidinou příjemně stráveného večera jsem kývl a vykročil. Po vstupu do knihovny jsme vyšli dlouhé schodiště. Poté jsme přišli ke dveřím, které jsem velmi samozřejmě otevřel, podržel a galantně ji pustil. Prošli jsme dlouhou chodbou a nebyla jediná. Poté už Vilma rychle přistoupila k výpučnímu pultu, protože chtěla uspíšit vyřízení. Představila se a vyřkla onu osudovou větu, totiž tu, že si přišla pro zarezervovanou knihu od ctihodného bratra Petronia ze Škyřic. Knihovnice se jí s úsměvem ujala a vedla jí mezi regály do nitra knihovny. Druhá knihovnice se mi zdála nějaká nesvá. Nepřikládal jsem tomu ale význam a zamířil za Vilmou. Ji i knihovnici jsem našel po chvíli, ale nebylo to příjemné shledání. Kniha se totiž nenacházela na svém místě, což bylo více než podivné. Knihovnice doslova poletovala po okolí a snažila se danou knihu najít, ale její snažení vyšlo na prázdno. Kniha prostě chyběla. I hned jsem si vzpomněl na druhou knihovnici, na tu nervózní, a můj detektivní instinkt vyslal varovné signály. Jana mne pak představila knihovnici a sdělila jí, že jsem soukromým detektivem. Nabídla jí moje služby, jelikož věděla, že jí nic neodmítnu. Nešťastné knihovnici se rozzářil obličej a zuřivě kývala. Zavířil jsem okolím, nechal si ukázat místo, kde má kniha být, abych věděl, jak velká zhruba je. Poté mě moje nohy zanesly zpět k výpučnímu pultu. Kráčel jsem a v patách jsem měl Janu a knihovnici. Moje domnělá pachatelka se s hrůzou v očích zvedla ze židle a udělala krok vzad, čímž jen potvrdila moje domněnky. Směle jsem k ní přikročil a začal jsem ji vyslýchat. Kladla sice odpor, ale byl velmi chabý. Hned ze začátku bylo i nedetektivovi jasné, že ona je pachatelkou. Sklopený zrak, zarudlé tváře, nesrovnalosti ve výpovědi na opakované otázky. Byla prostě vinná jako réva. Chvíli se mi přesvědčoval, sliboval i vyhrožoval. Nakonec se mi uchlácholil natolik, že se mi doznala i před svou kolegyní, která byla zděšena. S výrazem zraněného zvířete mi vydala onu knihu, kterou vytáhla ze své tašky. Předal jsem ji Janě a zeptal se knihovnice na motiv. Odpověď mě naprosto zaskočila. Udělala to prý z lásky ke knihám. Prý se nedokáže nečinně dívat, jak se k ním čtenáři chovají, a proto knihy chrání, sbírá a ochraňuje. Mnohdy bohužel i nedovolenými prostředky. Tento konkrétní svazek prý nechtěla vydat kvůli tomu, že pojednává o knihovní vědě. Do této laviny slov ale skočila Vilma a osvětlila damám, že studuje knihovnictví. Poté, co knihovnice tohle uslyšeli, se rozzářili a proviněná Vilmě s radostí knihu přenechala. Pak jsme s Vilmou ještě promluvili do duše nešťastnici, aby se nenechávala strhnout k nelegálním praktikám, které by mohly vést k jejímu uvěznění. Pak se postavila druhá knihovnice, která mi byla velice vděčná a nabídla mi nemalou finanční odměnu. Tu jsem však odmítl. Galantně se mi políbil ruku. Naposledy se párkrát podíval na obě knihovnice. Nejistě přešlápl. Nabídl jsem Vilmě rámě a společně jsme odcházeli. Odcházeli jsme do tmavých ulic tohoto města a já jsem přemýšlel. Přemýšlel jsem o tom, co tu ženu přimělo k takovým činům a jestli k tomu náhodou nebyla přinucena. Ptáte se čím? Vandalstvím čtenářů. Tento příběh jsem vám nevyprávěl jen tak. Není to ani proto, že bych se chtěl pochlubit brilantností své mysli. Jde o něco jiného. A to o vnitřní sdělení. Takže čtenáři, chovejte se ke knihám tak, aby je před vámi knihovnice nemuseli schovávat. Neboť láska má mnoho podob.